K dvojice avizovaných hostů už je se mnou ve studiu. Já tady vítám Jakuba Siku, pěkný večer. Pěkný večer. Je tady i Filip Šejbl, pěkný večer i vám. Dobrý večer. Tak a začnu s dovolením rovnou u vás. Já jsem tady nedávno prezentovala, že 67% Čechů se bojí, že bude na tom realitním trhu následovat další zdražení. Vlastně o tom teď hovoří i developeři, tak je to nevyhnutelný scénář. Já si myslím, že ano, protože mezi lidmi panuje taková obava, přesně šíří se to velmi rychle ta informace, nebo respektive ona je dlouho známá, že je nedostatek bytů a kdo zaváhá, nekoupí teď, tak koupí, pořídí nemovitost později a dráž. Tak a když jsme se dívali ještě na ty trendy, zůstanu znovu u vás, tak vidíme, že sice klesl teď vlastně ten systém vydávání nových stavebních povolení, zároveň ale developeři plánují další výstavbu, poptávka dál roste, tak hovoříte čísla alespoň trochu milosrdně, že už ty cenové nárůsty nebudou tak dramatické? Já si nemyslím, protože myslím si, že ty ceny naopak půjdou pořád nahoru a to z jednoho prostého důvodu pořád v České republice mezi lidmi je zakotveno, že vlastnictví bytu je to nejstěženější, co vlastně lidi vlastní. To znamená, tendence jsou takové vlastnit nemovitost. Primárně my patříme v Evropě na špici, co se týká osobního vlastnictví nemovitostí. Naproti tomu v západní Evropě ten trend je trošku jiný, tam se spíše spoléhá na nájemní bydlení, takže pokud se nezvrátí ten trend a ta psychologická, jak bych to řekl, ten psychologický názor na to, že musím za každou cenu vlastnit nemovitost, tak bude vždycky prioritou každého vlastnit nemovitost. Pane Siko, bude ten nárůst cen jednociferný nebo větší? Já si myslím, že letos jsme zažili téměř dvouciferný, záleží jestli u bytu nebo u nemovitostí, u domů. Pokud jde o ty ceny v příštím roce, tak si myslím, že ten nárůst už bude jednociferný. Ty nemovitosti doháněly vlastně ten reálný růst, který byl zabržděný těma vyššíma úrokovýma sazbama. Ty dneska už tolik nejsou, takže si myslím, že ten růst v příštím roce bude jednociferný, ale bude pořád znatelný, takže já bych odhadoval třeba mezi 5 až 10%. Nemyslím si, že to bude málo. Mimochodem je to pořád Praha, tedy hlavní město, která táhne celou tu cenovou mapu Česka nahoru? No záleží na to, jak se na to budeme koukat. Pokud se budeme o tom růstu, tak už dávno ne. Praha roste výrazně pomalejc a ceny nemovitostí výrazně zrychlují v regionech. To znamená, jsou regiony, kde ta cena šla i o 15-20% nahoru. Ono je to logické, máte nižší cenu, zajímavější výnos, hodně investorů upíná pozornost právě k těm regionům, takže tam ten tahoun toho růstu je spíše v regionech. Obráceně Praha je spíše tím dominancí v té ceně za ten metr čtvereční a v celkové ceně té nemovitosti. A když se pak podíváme ještě na ten průzkum, který jsem tady prezentoval, a sice jak si Praha stojí s ostatními metropolemi, tak proč jsme třeba dražší než je Vídeň? Ono to je trošku zavádějící ta informace, protože ono strašně záleží, jak tu Vídeň budeme porcovat, protože pokud se budeme bavit o tom centru jádru Vídně, tak ta Vídeň je dál. Co se týká Prahy jako takové, tak tam jsme mírně nad Vídní, já bych to spíše bral, že jsme si rovni, ale je to dáno, jak jste zmiňovala, také tím, že ty příjmy u nás jsou reálně úplně někde jinde než právě v západní Evropě. Takže za mě, pokud ten trend, jak jsem se zmínil, se nezmění u lidí a nebudou přestávat nebo hledat jiné alternativy, tak ty ceny porostou. Já bych dal tady kolegovi za pravdu, že vidím to i u vlastníků nemovitostí v Praze, že jejich tendence je i investovat do nemovitostí právě mimo Prahu, protože začíná to být už neúnosné. My jsme tady taky prezentovali to, že ta poptávka dál je, tak je to ta potřeba vlastního bydlení, nebo už to jsou spíše investiční ukazatele? Já si myslím, že je to kombinace obojího. Češi vnímají nemovitosti jako dobrou investici. Oni mají rádi tu cihlu, na kterou si vlastně můžou šáhnout. To je první důvod. My víme, že jsou taky nějaké dlouhodobé prognózy, které mluví o opaku. Prostě republika by se v delších horizontech měla částečně vylidňovat, to znamená, měl by klesat ten zájem a tím zrovna v těch menších obcích, to znamená třeba pod 10 000 obyvatel, může dojít k poklesu té ceny v dlouhodobém horizontu. A v tom krátkodobém horizontu si myslím, že ta poptávka je tlačená obojím. Jak tendencí mít vlastnický bydlení, tak tendencí dobře uložit peníze, protože snad 50% nemovitostí se prodává bez hypotéky, to znamená, je tam obrovský přetlak kapitálu, to znamená, tohle dál bude tlačit ten růst a jediné, co by opravdu dlouhodobě pomohlo, tak by bylo masivně zvýšit tu výstavbu. Na to se vláda teď snaží zaměřit, ale už to tu jednou bylo a moc se to nepovedlo. K tomu se taky dostaneme, ale chtěla jsem vlastně zmínit to, co vy tady nastěňujete, že už i developeři říkají, že opět navýší výstavbu. 70% z nich to plánuje pro příští rok, tak pane Šejble, staví se tam, kde se stavět má?
Nebo kde je to potřeba, to je možná staví se tam, kde lze stavět v první řadě. Já bych ještě jenom doplnil k tomu, kolega, co zmínil ohledně úbytků v některých místech obyvatel, tak Praha je přesně pravý opak. Tam se očekává do roku 2050 v Praze přírůstek nějakých 300 000 obyvatel, takže Praha by v roce 2050 měla mít 1,6 milionu obyvatel, což zase znamená nějakým způsobem přetlak, když si spočítáme, že roční přírůstek obyvatel do Prahy je 15 000 a výstavba je někde kolem 6 000 bytů. Do toho ještě musíme brát v potaz také to, že spousta lidí bere opravdu ty nemovitosti jako investiční potenciál. Když se vezmeme za posledních 10 let, se ceny v Praze zdvojnásobily, což je absolutně neuvěřitelné. Jaká jiná investice, bezpečná investice se nabízí v českých končinách? Pojďme se podívat na ty plány vlády, protože pan Sika už tady konstatoval, že už několikrát tady byly pokusy nějakým způsobem regulovat trh bydlení. Tak když přistoupíme na to, že vláda a stát má nějak do téhle otázky, pane Siko, vstupovat, tak co podle vás může opravdu zlepšit tu dostupnost bydlení v Česku? Tak já jsem v tomhle poměrně liberální ekonom, to znamená, můj názor je takový, že ne to dotovat, protože to jenom zvýší tu cenu, ale ta strategie by měla být pomoc té výstavbě, pomoci vybudovat více míst, kde může ty lidi bydlet, kde se to bude dařit, a to znamená zjednodušit územní plánování, zjednodušit stavební řízení, podpořit třeba ty developery formou nějakých záruk nebo úvěrů od Národní rozvojové banky a tak dále, tak dále. To znamená spíše se soustředit na to, aby ta poptávka byla ústná, než se snažit nějakým způsobem to dotovat, protože ve chvíli, kdy přijde jakákoliv dotace, tak to podle mě jenom povede k nárůstu té ceny. Což a zůstávám u vás v tom programovém prohlášení je nový stavební zákon, který má zrychlit, zjednodušit povolování, mají se zjednodušit předpisy, zaznívá tam spousty opatření, které by tomu mohly pomoct, tak proč tomu nevěříte? Já neříkám, že tomu úplně nevěřím. Říkám, tak zněl jste skepticky. Že už to jednou takový pokus byl a já si myslím, že tam, co se bavím s odborníkama na právo, tak možná by ten zákon bylo potřeba vzít a celý napsat znova, ne to jenom se snažit překopat. Náš problém jako Čechů je, že my jsme velice dobří byrokraté, my to máme rádi, i když to tvrdíme, že ne, tak my potřebujeme všichni se ke všemu vyjadřovat a každý mít právo říct, že soused si tady nemůže postavit dostatečně, jako tady postavit třeba garáž, a to samozřejmě vede k tomu, že na všechno je spousta povolení a to ve skutečnosti komplikuje ten proces. Děkuju. Družstevní bydlení, to už tady v historii bylo, teď se k němu podle vlády budeme vracet, to bude fungovat? Tak já si myslím, že částečné doplnění jako jednu z možností to opravdu je, protože dostupnost hypoték, kolega potom může potvrdit, že respektive vzhledem k tomu, že ty ceny nemovitostí jsou opravdu vysoké, tak dostupnost s ohledem na využití hypotečních úvěrů se bude snižovat. Takže družstevní bydlení může být jedno z řešení. Nemyslím si, že jedno řešení všechno vyřeší, ale je to postupné, bych to řekl, napravování některých věcí, které se pokazily. A když se vrátím k tomu, tak není to jenom tahle ta vláda, ale i předchozí vláda nebo současná vláda, která dosluhuje, která také slibovala zlepšení procesů, takže to bych na dlouhou tráť. A když se ještě u toho družstevního bydlení vrátím tedy k tomu, jak by to mohlo vypadat v praxi, znamená to, že vláda podle vás třeba bude podporovat výstavbu takových nemovitostí, které právě budou v rukou družstev, budou mít různé daňové úlevy, nebo co si pod tím můžeme jako divák představit? Já si myslím, že to je zrychlení některých povolovacích procesů, hlavně pokud by se jednalo o družstevní bydlení. Je to snížení té byrokracie, o které jsme se tady v tuhletu chvíli bavili, takže jakákoliv podpora v této věci, ano, já souhlasím, že by nemělo dojít úplně k nějakým dotačním programům a tak dále, protože to může pokazit trh. Zároveň nějaké umělé snižování hypotečních nebo úrokových sazeb taky nedoporučuji, protože ono to je vždycky ruku v ruce. Dohromady si to spojíme, aby se neotevřela zase někde skulinka, dejme tomu, pro hromadné skupování nemovitostí na jedné straně a když chceme pomoct na druhé. A takže
je to komplexní systém a není to úplně jednoduché. Podpora nájmu seniorů a studentů, pane Sikoto, mě osobně zavání další byrokracií. Co si pod tím představíte vy a jak to realizovat v praxi? Protože třeba ty nájemní byty už stavějí i soukromí developeři. Otázka je, jaký je o ně zájem. Tak teď běží program od Národní rozvojové banky, kde developer může získat poměrně levný financování, když ty nemovitosti, když se zaváže k tomu, že ty nemovitosti bude 20 let pronajímat, což samozřejmě může vést k tomu, on to 20 let bude pronajímat, pak se to pokusí rozprodat, ale já to vítám jako nějaký program, kde to je progres. Já si myslím, že tady by to vláda mohla udělat jedině zase nějakou sociální dávkou, ale to zase viděli jsme to, když se hodně podporovalo, byly příspěvky na bydlení, tak prostě se s tím kupčilo, nebylo to úplně rozumný. V těch chudších regionech to vedlo k nějaký diverzitě, kde se vlastně zvýhodňovaly ty slabší skupiny a úplně to nebylo populární nakonec v těch městech a myslím si, že to může zase vést k tomuhle. Takže já si zase nemyslím, že je to úplně rozumný krok. Já si prostě myslím, že to řešení je řešit tu nabídkovou stranu. Stavební řízení, to je proces, který v Česku trval i roky. Pane Šejvle, jak zkrátit tu lhůtu tak, aby se ideálně ta situace vyrovnala? To je opravdu velmi těžká otázka. Myslím, že kdyby to bylo snadné, tak už je to dávno vyřešené. Já bych ještě doplnil ohledně toho nájemního bydlení. Není to jenom o developerech, kteří takhle začínají přemýšlet, ale jsou to velké investiční fondy, které vidí velký potenciál, velkou budoucnost právě ve výstavbě nájemních bytů, protože jak bych to řekl, nájemní bydlení, jsme z toho svědky i vlastně v Německu, kde převážná většina lidí bydlí právě v nájemním bydlením, tak myslím si, že to je možná i jedna z cest, jak bych to řekl, bez nějaké, bych to řekl, dotačních příležitostí, opravdu, že tuhletu roli převezmou i fondy, které dlouhodobě budou takto plánovat. Jinak to se týká zjednodušení procesu. Já jsem jedině pro, ale jak tady zmínil i kolega před chvílí, tak je to prostě asi v nás. Je to podle mě pozůstatek nějakého byrokratického režimu, který jsme tady měli za Rakouska-Uherska. Pojďme, pánové, se posunout na další téma. To jsou pochopitelně hypotéky, jak se budou vyvíjet jejich cenové podmínky. Pane Siko, vy asi vidíte víc pod tu pokličku. Jaký bude vývoj hypoték v příštím roce? Můžeme možná očekávat malé snížení sazeb po novém roce, kdy banky budou mít nové plány, a to znamená, budou se snažit nabrat klienty. Banky jsou teď uspokojený tím, že o ten produkt je vysoký zájem, to znamená, hypoték se poskytuje hodně. Na druhou stranu ČNB avizuje, že nebude snižovat sazbu, naopak dává náznaky, že by byla ochotná i navýšit, pokud bude potřeba. To znamená, jsou tu signály toho, že, jak bych to řekl, ta Národní banka se dívá na ten trh, vidí ten prudký růst, vidí, že se děje to, co ona nechce, to znamená růst ceny nemovitostí a růst nájmu extrémní. A je možný, že přistoupí k nějaký regulaci. Já si umím představit i zpřísnění pravidel pro poskytování hypoték, čímž vlastně zasáhne jenom ten segment trhu. Takže to taky může nastat. Takže si osobně myslím, že se nedočkáme nějakého prudkého snižování ceny hypotéky, to znamená snížení úrokové sazby. Myslím si, že to nebude takhle. Zároveň řadě lidí končí ty dlouhodobé fixace, řekněme třeba 5leté, tak ty asi určitě zlevnění nečeká, nebo se mýlím? Já si myslím, že pro spoustu lidí je to noční můra právě končící fixace. Takže jestli ještě mi zopakujete jednu otázku. Že tam je potřeba asi počítat naopak s výrazným navyšováním těch podmínek cenových. Je to možné. Já si myslím, že snižování úrokových sazeb obecně k ničemu nepovede, protože to zase bude přehřívat ten trh s tím, že se tady objeví velká skupina potenciálních investorů, vidí levně možnost nakoupit nemovitosti, takže já si myslím, že úrokové sazby, tak jak jsou teďka v tuhletu chvíli nastavené, jsou udržitelné. Já bych to za mě nechal takto být. Lidi si na to zvykli, připravují se na to nějakým způsobem i dlouhodobě, takže asi takhle. A vyplatí se vyjednávat s bankami podle vás? Určitě. Vždycky je to o tom získat si více nabídek a vyjednávat o tom, která sazba bude lepší.
Máte vy povědomí o tom, jak je dobré vyjednávat nebo nevyjednávat s různými bankami? Tam je zajímavý fakt, který se na tom trhu dneska děje. Já to trošku přirovnávám, budu drzej k mobilním operátorům, a to znamená, ta banka má rozdílnou cenu pro nákup toho klienta a pro udržení toho klienta. To znamená, pokud já podepíšu hypotéku za 4,59, tak už třeba za 3 až 6 měsíců můžu tu banku oslovit, říct, já jsem dostal konkurenční nabídku a banka velice ráda sníží, protože ten odchod mám dneska pořád velmi levný, takže ona půjde dolů. Takže já si myslím, že jednou za rok si zrevidovat smlouvu, pokusit se o takzvanou retenci se svojí bankou a pokusit se tu sazbu snížit dává smysl. Na druhou stranu neměl bych nereálná očekávání, ta tržní sazba je nějak daná, bude se vždycky motat mezi 4,19 až 4,59, kam já se dneska dostanu. To znamená a mít očekávání, že se dostanu na 3,5%, to se nestane. Ještě bych doplnil, jak jste říkala, že pro ty klienty to může být jako rána. Si myslím, že už nejsme v té době 6% úrokových sazeb, takže ono to teď nevychází tak dramaticky, jako jsme to viděli třeba před rokem, ale samozřejmě to bolí a člověk se na to musí nějak připravit. Tady po ty 4% nebo 3,5%, jak říkáte, se už zřejmě nedostane. Ne, v blízké době určitě ne. My jsme tady nedávno, pánové, prezentovali průzkum, podle kterého 1/5 Čechů při zvýšení případného zvýšení splátky by hypoték už nemohla splácet. Znamená to, že se blížíme nějaké hranici, kde bude mít řada Čechů problémy vlastně s tím plnit své závazky vůči bance? Já se vrátím k tomu, co jsem řekl na začátku, vzhledem k tomu, že to je u nás zakořeněno vlastnit nemovitost. Já tady vidím velkou solidaritu i v rámci rodin, podržení si nemovitosti, pomoci rodičům a tak dále. Vlastně současný trend u mladých lidí je takový, že rodiče poskytují nějakou podporu i včetně třeba zástav jejich nemovitostí. Takže za mě v tuhletu chvíli bych to viděl tak, že já jsem se do toho teďka zamotal, ještě mi to jednou řekněte, prosím. Zajímá mě, zda pozorujete nějakou, řekněme, nejistotu na tom trhu, že lidé budou mít problémy splácet svoje závazky. Zatím bych to řekl, toto nepozoruji. Já bych ještě chtěl říct a porovnal bych situaci u nás se zahraničím, protože v zahraničí, bych to řekl, v západní Evropě nebo kor ve Spojených státech, tam platí opravdu to, že jakmile přestanete splácet, tak banka vám nevyhovuje a spousta nemovitostí propadá do prodejů. U nás je to tak, byl jsem toho svědkem, že banky dělají všechno možné pro to, aby si ty klienty udrželi. Takže zatím ten nevidím. Spíše se hledají cesty, jak těm lidem pomoci a není to jenom na těch bankách, že nechtějí, aby nemovitosti přicházely do jejich portfolia, ale vidím to i tom, že ta podpora je širší i v rámci rodin. To je ideální otázka na vás, pane Siko. A pro vaše finanční poradce, co radíte lidem, když cítí, že se blíží problémům a to potíží splácet? Já budu upřímný, ta situace není tak častá. Samozřejmě ten člověk by si vždycky měl podívat na svůj rozpočet, spočítat si to a tak dále, ale aktuálně ten trend nepozorujeme. To znamená, že lidé jsou schopní těch pár tisíc navíc někde ušetřit, nějak zařídit. To znamená, nejhorší řešení, který může pro toho klienta nastat, ale pořád je docela jako super, je tu nemovitost prodat, přestěhovat se do nějaké menší nebo jít třeba do nájmu, ale já se přiznám, že já jsem se ve své praxi s tím nesetkal. A většinou to ta rodina nějak zařídí, dokážou to zvládnout. I protože ceny nemovitostí rostou, to znamená, oni mají tu hypotéku většinou nižší, než by ji měli dneska, to znamená, ten trend takovejhle úplně není. Tak teď trošku ulevím. Možná jste, pánové, viděli na sociálních sítích videa, které se smějí tomu, že už nevím, kdo to byl, ale radí se mladým lidem, že kdyby šetřili na svých kafích a avokádech, měli by už jistě nějaký základ na byt a na příští hypotéku. Tak jaké jsou ty vlastně podmínky, pane Šejble, co musíme mít našetřeno, aby jsme se dosáhli opravdu třeba na to průměrné bydlení v Praze? No, já na jednu stranu chápu ty sociální sítě, proč jak o tom hovoří. Za mě, čím dříve člověk začne, tím samozřejmě lépe, protože pokud ty prognózy takhle budou, tak to vypadá opravdu, že ty ceny nemovitostí dále porostou. Takže samozřejmě ty podmínky se stupňují tím, jak stárneme, to znamená, čím jsme starší, tím se blížíme blíže důchodového věku, tak ty podmínky jsou striktnější. To znamená, pokud ta možnost je a začít teď, tak proč bychom nezačali? Vždycky ta nemovitost se dá se prodat. Teďka, jak vidíme, jak jsem řekl, za posledních 10 let cena vzrostla za 10, jak bych to řekl, jednou tolik, takže
Já v tom nevidím úplné riziko toho, že by člověk skončil na dlažbě, pokud už do něčeho investoval, musel mít nějaký základ, musel alokovat nějaké finanční prostředky, nějakou akontaci, tak nemyslím si o tom, že by to byl špatný krok. Takže pokud můžete kupovat, kupujte nyní. Tak ale když budeme hovořit o řečí čísel, já si půjčím tu průměrnou cenu za metr čtvereční tady v Praze, tak se dostaneme na to, že nějaký, dejme tomu 100metrový byt bude stát třeba, řeknu cifru 14 milionů korun. Možná ještě budu hodně skromná, řekněme, tak kolik má mít člověk na takovou částku připraveno na svém účtu, aby vůbec dosáhl třeba na nějakou rozumnou hypotéku? Já budu upřímnej, 100metrový byt je podle mě větší byt. Říkám to správně. To znamená, že v tu chvíli už podle mě ta strategie je se k tomu proinvestovat přes nějaké menší byty. To znamená už v mládí, jak říkal pan Šejbl, to začít řešit, koupit si něco menšího a tak dále. Samozřejmě ten standardní výpočet je, že by měl mít minimálně 10%, ale on to může mít právě třeba v té menší nemovitosti, kterou vlastní. Může použít do zajištění rodičů. Tady je dobrý se vždycky sejít s poradcem, odborníkem na tohle, který dokáže najít nějaké cesty, které nejsou úplně zřejmé. To znamená, já nemusím mít našetřené ty peníze. Mě můžou dozajistit rodiče, můžu použít jinou nemovitost. Dobrá, tak pojďme ale hovořit o tom základu. Budeme teda skromnější, budeme hovořit o bytě, který pořídím, nevím, za 8 milionů. Kolik musí mít člověk do začátku? Pokud mám dostatečnou bonitu, tak to pořád bude finanční poradce umět udělat tak, abych nemusel mít nic. Jinak ten standardní proces, který je nastavený, je 10%, to znamená, měl bych mít 800 000. Ale jak říkám, existují postupy, jak to udělat bez toho, abych měl ty peníze. Jako tak ale když nebudu mít nic, budu důvěryhodná pro banku. Já bych ještě doplnil tady kolegu a sám jsem toho byl svědkem. Opravdu je to, já bych hledal cesty, jak si tu nemovitost první pořídit. Nemusí to být zrovna v Praze, kde je to nejdražší, ale třeba i v regionech ten trend obecně je. Mladí lidé už se nemůžou dovolit nemovitosti nebo z větší části právě v Praze, tak začínají kupovat v lokalitách, které jsou dostupné třeba do Prahy. Takže zásadně kupujte nemovitosti, pokud to lze, dokud ta doba se nabízí. Ten trend se může velmi rychle posunout do té míry, že i ty nemovitosti za hranicí Prahy budou nedostupné, takže vždycky se ten způsob ke koupi najde. Pane Siko, vy jste tady hovořil o místech a obcích, kde budou naopak ceny možná klesat, nebo jsou teď velmi příznivé. Můžete být konkrétnější? Já jsem četl některé analýzy, ale tak samozřejmě v každém regionu budou ceny příznivější než v Praze, to je jasné. Ten pokles se bavíme ale opravdu v horizontu 10-20 let a bavíme se o obcích, kde je počet obyvatel menší jak 10 000, tak se mluví o tom, že přesně jak říkal kolega, budou obyvatele kulminovat do větších měst, proto tady nebude poptávka v těch obcích a tady by ty ceny mohly klesat. Ale jinak obecně jakýkoliv město v regionu bude mít lepší cenu než Praha. Já bych ještě doplnil k tomu, jak jste říkala, budu bonitní pro banku, když nebudu mít 10%. Upřímně banka se na to vlastně vůbec nekouká. Banku jenom zajímá, aby zajištění, který bude mít, bylo o 10% větší než úvěr. To znamená, pokud vám například rodiče mají chatu, tu nevyužívají, poskytnou vám ji jako do zajištění, tak banku nezajímá, jestli na to máte vlastní prostředky. Jí zajímá, že to zajištění je o 10% větší. Tak to je možná pro řadu diváků i pozitivní zpráva. Pánové, pojďme dát na závěr ještě takový výhled, co se týče nájemního bydlení. Jak se tam budou vyvíjet ceny, jaký je teď trend? Ten trend, myslím si, že velmi kopíruje právě cenu nemovitostí, takže nárůst cen nájemního bydlení bohužel tak to je. Když jsme se bavili o tom, co člověk může, nebo co se může velmi rychle udělat, nebo v krátkém horizontu, co se může udělat například v Praze, tak já stále jsem zastáncem do určité míry regulace krátkodobého pronajímání přes Airbnb, protože v tuhletu chvíli my jsme někde kolem 10 000 bytů, které jsou v Praze aktuálně využívány tak, jak z mého pohledu by neměly být využívány. Pokud by se nějaká regulace do toho zasáhla, tak by se nám uvolnilo v jednu chvíli opravdu velké množství bytů a mohlo to na nějakou dobu alespoň ten trh v Praze trošku změnit, co se týká nárůstu cen nájmu. Pomohlo by to, ano, ne, pane Siko? Asi by to pomohlo, pokud jde o ceny nájmů, jenomže já zase nejsem moc zastáncem nějakých přísných regulací, takže já si myslím, že by stát neměl do toho tolik zasahovat. Děkuji, pánové. Díky, že jste byli s námi. Krásný večer. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání.